Easy tutoriál na vedru, který zvládne i úplnej drouba. Pár dva. Poprosi svého satana o požehnání a jdeme kreslit. Vem si obrázek z minulého dílu, taky nějaký vodovky a nezapomeň na předlohu. Jako první plánu použij tady tuhle barvu, taková, no, žlutá, ale ne úplně. Ale ta barva bude na obličej, nepoužijte ji moc, stačí fakt jenom troška. Ale pak na tělo, nos a uši používám hnědou. Kombinuju různé odstíny a snažím se vytvořit nějaké zajímavé kreace. Všimněte si, že na okraje tlapek a podkrk dávám trošku tmavší barvu. Ještě vybarvíme šušly a dodáme pozadí. Čekáme na uschnutí. Během té doby můžeš kouknout na soutěž, kterou pořádám. Když tak máš info na Instagramu i Discordu. Tak, teďka vezmem do ruky lendry, já používám tyhle a jdeme do akce. Nezbývá nám nic jiného, než pořádně obtáhnout veškeré tuškové části, které nám zůstaly. Pokud nemáte stejný liner jako já, nic si z toho nedělejte, můžete použít černou fixku, popřípadě ten bílý liner můžete sehnat téměř v každých art potřebách. No, máme hotovo, vedra je dokončená, tadá! Doufám, že se líbí a snad se uvidíme na fantastické Ostravě, já tam budu. Čau čau!